děláš, ty pse hroznej? Se nezblázni, čičino. Jenom jsem tě chtěl trochu poškádlit a prohnat, když jsi to tak povalovala jako jitrnice. Tak papa. Mňau, pcha, já a jitrnice. Zkus mě schválně dohnat, sportovče. Brr, to je ziba, až mám z toho dudly. Cože, jaký dudly? Dudly, mám rýbu. Rybu? Juže máš nudly a rýmu, aha. No tak to se musí začít hejbat, aby se zahřála. Abys neřekla, že jsem na tebe pes, na který máš šálu. Ať se zahřeješ, tyčino bláznivá. Co tady hulákáte? Ještě mě vzbudíte. Brr, to je zima. Co to je, to bílý? To je sníh. Je přece prosinec. Děkuji za šálo, ňafone. A konec povalování. Ať nejsme tlustí. To by se mi líbilo. Tlustá a neohrabená kočko trampolína. A já bych měla ve špajzu klid. Pís! Přes plot souká, skočí do dvora, přitom na schvál nahlas mňouká ta kučičí potvora. Mňau, mňau, mňau a mňauky mňau. Z boudy náš pes leze, očím nevěří. Všechno přece má své meze, na kočičku láteří. Haf, haf, haf a hafy, haf. Máme doma pěkně drzou kočku, říkáme jí čičina. Čičina! Chodívá k nám jenom na otočku, zajímá jí svačina. Čičina. Moje měkké tlapky podcenil hafán. Vytáhla jsem ostré drápky, ukázala, kdo je pán. Mňau, mňau, mňau a mňauky mňau. A teď, když k nám kočka zase zabloudí, tak tu na ní klidně počkám, až mi vleze do boudy. Haf, haf, haf a hafy, haf. Máme doma pěkně drzou kočku, říká jí čičina. Čičina! Čičina, drzá čičina. Rád jafan slyší, ne jak minule, nosívám mu totiž myši, já ti nechám granule. Co tady vyžváváte vy dva? Rušíte mě ze zimního spánku. Co se děje, sádlíku? Co vyvádíš? Ty krávo, já měla hrozný sen. Zdálo se mi chro chro,
že jsem byla celý život zavřené v chlívku. Jenom jsem leželo, chro-chro, a žralo, chro-chro. A pak zase leželo, a pak zase žralo, chro. Furt jen v tom chlívku. Rozumíš, krávo? Bú, no to je hrůza. No tak to se ti líbilo, sádlíku, ne? No jo, ale když tam pak bylo tlusté, jako balon, chro-chro-chro, tak ze mě nadělali řízky a jedenice. To byl teda sen. Asi bys nemělo tolik spát? No to tedy ne. A vy ostatní taky ne. To je hrozný. S vámi není žádná zábava. Ještě, že tu mám tu myšičku, co jí hned chytnu za nožičku a... Na to nemáš fyzičku, míňo vychlubačná. Mělo strašný sen, teď se v lese celé třese, spouští se, nepouští ven. Místo abych někde v klídku odrývalo pařízky, zdálo se mi, že mě v klídku vykrmují na řízky. V tom snu mělo přeně, jí se po mně je, dostávalo třikrát denně, chutné teplé mobilie. Než bych klouzlo v nové kolmě, smutné celé zavřené, na dní budu běhat volně, veselé a hodné. Když by klouzlo v nové kolmě, smutné celé zavřené, to byl chro-chro, hroznej sen. Zkusím si teď lehnout na druhý bok. Bůh ví, co se ti bude zdát. Asi bychom fakt neměli tolik spát. Já to říkám pořád. Ty jsi taky s těma tvojima radama pěkně otravná. Mňafon je protivnej. I ta myš mi za te utechla a teď asi chrní ve špajzu. Se tu trochu hejbe. Hele, přišla mi svačina. Kikiriki, kokora. Klej drůbeží, jenom si dělám srandu. Žrádlo mi v misce zamrzlo. No proto. Zdar, mládeži, co tu řešíte? Nazdar, chundelko, tobě to nesluší, fňof, fňof, fňof. To se ví, králičku, přece nebudu chodit jako utržená ze řetězu. Vyjdi, ňafoune. Co to žvíkáš dobrého, žvejkajdo? Nabídni si, seno. Snad později, děkuji. Od rána si dělá, co chce, třeba.
všem sladku. Je obrovský fanda do žvíkání, nevynechá ani chvíli. A přitom je to seriózní paní, ale bacha, když se rozčílí. Každý se jí cesty klidí, jen zabučí, když nás Dupale, i když nerad, tak musím souhlasit s Čičinou. No, toto trvalo. Ne ve všem, ale v tom, že se tu jen tak uvalujeme a poflakujeme. Ale to je přece sladký život, ne? Ty jsi sádlík, aby z tebe byl řízek nebo jítrnice? Ne, to rozhodně ne, už vstávám. Máš pravdu, čekat, až se mně bude jednou hamburger, není nejlepší nápad. Ani ze mě hněčí kýta nebude. Ale krásná kejta, fňofňo, tak povídej, co jsi vymyslel. Já taky nechci do salámu. Tak už nerušte, ňafone, co jsi vymyslel? Uděláme si na statku Vánoce! Zbláznil se, Spunťa? Já nejsem žádný Spunťa a nezbláznil jsem se, ty osle hloupá. Pravý, hloupý jako osa. Naštvat bych se musel, ale mě to baví. Kdo říká tyhle nesmysly, tak tomu to moc nemyslí. Vždyť každý, kdo si trochu všímá, ví, že osel bych se musel, ale mě to baví. Kdo říká tyhle nesmysly, tak tomu to moc nemyslí. Když každý, kdo si trochu všímá, ví, že osel má za oši. Podle přísloví by se fakt nemělo. To určitě ne, každý jsme nějaký. Když někdo není tak krásný jako já, tak je sem neposmíval. No to jsem rád, že jste na to přišli a že se s Miňafou neomluvil. Já se nikdy neposmívám, to je moc práce. Ty jsi tak krásně líný, nenaučil bys to kočku? Písk! Mňau, nenaučil! Jedeš ty myši jedna provokovací? Mám to už konečně zakousnout? Ne, už jsem hodná, písk. Nerušit, spím zimním spánkem. Taky bych si odpočinula. Kikiriki, tady se spát odpočívat nebude. Nebude. Nástup na osvičku. Ale no tak, kuřátka moje, poslechněte tatínka. Hezky si udělejte rozestupy a jdeme cvičit, je to zdravé. Já už cvičil včera píp. Já taky píp. Já nechci píp.
Už zase rozcvička, pipi. Co je to rozcvička? Tak se dívej, Zelenochu, a vůbec koukejte si všichni přidat, ať se zahřejete. Hele, kikiráku, to si raději rozmysli, jestli mám taky cvičit z kořátky, aby pak nebyly placatý. Tak si pak dáš solo, Žvejkajdo. Co se děje? Kikirák zase blázní se, aby cvičil sádlíků. Nikdy. Ještě se mi z toho pohybu zrychlí dech. Půjde mi pára o tripáčku a budu stonat. Chro, hrozný nápady. Mňam, to já si zacvičím. Já si taky provětrám blechy v kožichu, aby mi nezmrzly. A pak už vám prozradím, co jsem vymyslel. Pojďte, moje šikulky, zaspíváme k tomu paní krávě. A všichni krouží zobákem, potom trochu povyskočí, celý svým ocáskem kolem se otočí objevčí tlaru. To si mě překvapila, příště můžeš tancovat s námi. Děkuju a budu, bavilo mě to. A vy jste moje šikovná kuřátka, krásně jste pípali a předtím cvičili.
tak špatně to cvičí, nebylo píp. Trochu mě bolí křidýlko, píp, píp. A mě padá tak píp, píp, píp. Já chci žížal, píp, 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 píp. Tak pojďte, moje šikulky. Já to všechno pofoukám a napapáme se. Ty mi tolik nerozmazluj, Pepice. To víš, že nebudu ty můj kikiráčku. Možná bych měla začít chodit do fit centra. Úplně se mi z toho cvičení načekali kudrlny. Já mám nápad. Aha, jdu si lehnout. Zbuďte mě na jaře. Dobrý, dupale. Já mám lepší nápad. A jaký písk? Sežeru myš. Mňau. Necháš mě? Vyber si třeba krávu. Ty se bojíš, co? Já spím, tak spím. Hlavně žer se potichu. Heléňa, Fone, tak co je s tím tým nápadem? Tedy, jak už jsem řekl, uděláme si na statku Vánoce. Cože si uděláme? Co jsou to Vánoce? Tak to vím celkem přesně. Na Vánoce mě lidé pouštějí do nich dostavení a dávají mi napít smetany. Dobrota, viď? Pak si vylezu nahoru na rozehřátou pec a chrní, dokud mě zase nevyhodí ven. A to je všechno? Kdepak, pokaždé se na Vánoce stane nějaký kouzlo nebo co. Nevím jaký, protože ho vždycky zaspím. Ale když se za tou pecí probudím, je ve světnici velký, krásný, ozdobený stromek a pod ním spousta dárků. A děti volají, Ježíšek nám přišel, přinesl nám dárky. Zpívají si o tom koledy, rozbalují si ty dárky a vypadají spokojeně a šťastně. Je, tak to by se mi taky líbilo. Škoda, že nemůžeme slávit Vánoce s lidmi ve stavení. Vždyť bychom se tam stejně všichni nevešli. Já si myslím, že se o nás i tak starají dost dobře. Jen se na sebe podívejte, vždyť je tu plný statek rozesmátých drštiček a rypáčků. Stáje, tam je důl a tam hnůj. Tom z matku je na statku kus ráje a všechno okolo domov můj. Kde hlavu složí toho Vánko Boží, snad už nikdy odpravím. Závislí jsme na člověku, kde nás si cválám, a když pak přijdu ke žlabu, onem kolem toho nemává, vždycky si příško nad labu. Kde hlavu složí toho Vátko Boží, snad už nikdy odpraví, závislí jsme na člověku, měj nás rád. Kdo má domácí zvíře, kočku, koně či dobytek, když se o ně dobře stará, ví, že jsou pro radost či užitek. Kdy jen hlavu složí to Vánko Boží, snad už nikdy od pravěku, závislí jsme na člověku, je nás rád. Také Vánoce. No jo, ale zvířatům Ježíšek dárky nenosí. Právě proto si musíme všechno zařídit sami. Bude se nadělovat. A my s Pepicí a Pípátky přineseme stromy. A každý na něj navěsí nějakou ozdobu. A připravíme si nějakou tu koledu o Vánocích. A já celé Vánoce zahájím fanfárou.
kikiriki. Tak jen opatrně kuřátka, ať se neuhodíte nebo nepopícháte. Už se to nese. Všechno je připravené a můžou začít Vánoce. Dobrý večer, milá zvířátka. Já jsem váš zvířecí Ježíšek. Říkají mi Sobíšek. Yes, Sobíšek k nám přišel, Sobíšek k nám přišel. Pí. Mám dneska narozeniny, a tak mi zaspívejte nějakou koledu. Zaspíváme, zaspíváme. A my zatím ozdobíme ten stromek. Tak, kuřátka, pěkně se řadit a jdeme na to. A vy děti, kdo umíte, tak se k nám klidně přidejte. Půjdem spolu do Betléma, duj, daj, duj, daj, duj, daj, daj, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat ti, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. Začni kupo na ty duty, duj, daj, duj, Vrytáčku, co víšku, panáčku, co mi neseš, vrypáčku. To byla hezká koleda. Ještě bude jedna. Je, ten stromek je krásný, můžeme ještě zdobit? Můžete, pojďte, pomůžu vám. A ty, Sobíšku, poslouchej. A vy, děti, zase zpívejte. Zelená se louka, na louce chvojka, pásly ovce, pastuškové jedli kaši z hrnka. Pásly ovce, pastuškové jedli kaši z hrnka. Tak to je nádhera, milý dobytku náš bezdejší. A znáte tu koledu, narodil se Kristus Pán? Tak tu si ale opravdu zaspíváme, úplně všichni. B, děti, ať vás slyšíme. Narodil se Kristus Pán, veselé se. Na
Ale ještě jsme nerozdali ty dárky. Já už se těším, třeba dostanu nový lak na kudrli. A já tlustou nafukovací kočku na provázku. Mám pocit, že mám chuť na drzou myš. Drzou? Říkáš? Tak to se mě netýká. Nechte toho dohadování. Na Vánoce jsou na sebe i lidé hodní, tak my buďme taky. Už to je přece krásný dár. Tak jo, pojď ke mně ty myšinko, já ti dám hudlena. Tak já taky pro dnešek nebudu naštvaný na kočku. Víš, že ti to dneska docela sluší, Mindo? Dík, Mňafoune, jsem z tý pochvalit celá mourovatá. Tak to já se musím dát s králičkem a s protaneče, když je na mě celý rok takový hodný. Už běžím, Kundelko. A já pochválím Kikiráčka, jaký je přísný, ale spravedlivý táta. Děkuji, Pepice, a já zase naše šikovná kuřátka. Děkujem. No tak jste se všichni pochválili a zkamarádili, ale co ty dárky? Už se na ně tak těším. Jdeme rozbalovat. Unovou se mi už od samého zívání otvírá zoba. A pípátkům zobáčky jsou ve všem jako ty, Kikiráčku. Paráda, rozbalíme dárky a hurá do Hajan. Nech co Kikirá, vyhlásí večerku. Do Hajan, už se taky těším. Tak do bytku a drůbeži. Dárečky dávám pod stromeček a ať se všem líbí. Spoustu zvířátek, po strom jako hrom.
Mája. A Mája mi zapomněl. Krávaš Bejtrejda. Hlava. Bianka. Bemeno a zadek. Kitty. Na kytaru hrál. Všechny kuly si namaloval. A celý to napsal Petr Nebě. Děkuji moc vám, že jste tady přišli na pohádku. Děkujeme dětem, že se tady to všechno krásně takhle naučili a krásně tady hrajou už vlastně asi snad třetí muzikálek náš. A když byste, ještě teda samozřejmě musím poděkovat manželce, která tady vůbec není vidět, je tady nápověda a choreografie. Svátek, haleme se, koukejme se, přišlo spoustu zvířátek pod strom jako hrom. Každý dárek nese sem, kdo nevěří, ať k nám běží, hvězda svítí nad lesem, hajdy tytli dom. Někdy s náma vlbne máma, jindy zase táta, když jsem sám, tak zavolám a jsou to na to tata. Za váma s písničkama vaše netvíjata.